Letos probíhá už 20. ročník literárnice Magnesia Litera a naše online knihkupectví Palmknihy je letos partnerem pro zajícké kategorie. Pod hashtagem Palmknihy Litera se spolu s vybranými čtenářkami, které knížky propagují na Instagramu, snažíme přivést co nejvíc pozornosti na nominované knihy a na českou beletrii obecně. Proto jsme uspořádali i debatu, která proběhla samozřejmě online, proto je natáčena na 5 různých kamer a 5 různých mikrofonů, nemá tedy úplně studiovou kvalitu, věříme ale, že i tak vás potěší a pobaví. Kromě nominovaných knih se bavíme i o cenách Magnesia Litera, o české beletrii, o tom, co nám současné literatuře chybí a věříme, že diskuze je tak plná zajímavých knižních typů. Určitě nám dejte vědět, jak se vám líbila, co říkáte na nominované knihy a na současnou českou beletrii obecně. O vítězi se rozhodne 8. června, takže se určitě dívejte a užijte si diskuzi. Tak já moc děkuju, že jste se k nám připojili. Máme tady vlastně Báru, Natálii neboli Sol a Hanku, které s námi pomáhají nějakým způsobem vířit vody ohledně Magnesie Litery letošní, konkrétně kolem prozaické kategorie. My možná dneska zabrousíme trošku i na ty jiné kategorie, protože jsou taky zajímavé a k nám se vlastně přidává i Marek Torčík od nás z Palm knih, takže doplňuje tady naši sestavu. A já bych asi možná zkusila nějakou jako první takovou vykopávací otázku, který se můžeme asi vystřídat všichni. A ta je velice jednoduchá. Co vy a Magnesia Litera? Sledujete to nějak dlouhodobě, nebo to pro vás je nějaká věc, která třeba je až záležitostí posledních pár let? Já to mám osobně tak, že jsem ty ceny vždycky sledovala, ale úplně jsem neměla ambici to nějak jako načítat, to až když jsem právě začala v knihách pracovat, taky proto mě zajímá, jak to máte vy. No já to mám teda podobně jako ty, já jsem jako samozřejmě o té ceně věděla, jako díl jsem ji sledovala a vždycky mi přišlo, že tyhle knížky bych si asi měla přečíst, ale pak na to moc jako nedocházelo. A když jsem ji začala sledovat fakt jakože hodně, tak to si myslím, že jsou třeba, já nevím, 2-3 roky zpátky, to už tam fakt jako začaly objevovat knihy, nebo že já jsem možná nad literaturou začala přemýšlet tak jako, dobře, tak jako číst jeden thriller za druhým asi není ta správná cesta, tak pojďme zkusit něco trošku takového jako, nevím, literárně kvalitnější, řekněme. A loni jsem to asi poprvé prožívala s tím vším, že jsem to fakt sledovala jakože v tu dobu, fandila jsem a tak a to bylo vlastně proto, že já jsem četla loni Možnosti milostného románu a dost jsem jako si přála, aby to vyhráli a nakonec to teda nevyhráli, ale to vlastně byl asi, takže loni byl určitě ten úplně jako hlavní pro mě ročník, kdy jsem to fakt jako začala nějak jako hodně řešit. Tak já to mám asi podobně jako vy. Já jsem vždycky jako třeba koukala na to, jaký knížky jsou nominované, jsem z toho vždycky něco četla nebo tak, ale taky jsem neměla nějaký vyloženě zájem to všechno načíst, to, co bylo nominované. A taky asi tak poslední 2-3 roky to vždycky sleduju, co se tam objeví, vždycky se stane, že jako něco z toho už jsem četla. No a vlastně jaký vtipný, když jsem dělala přijímačky na vysokou, tak tam právě i na Magnézi byla otázka. Takže se vyplatí to sledovat, protože pak třeba to člověku pomůže u přijímaček. Já vlastně pořádně sleduju Magnézi Literu fakt poslední rok, kdy jsem se koukala, co bylo nominované a co ne, protože to bylo takový ten můj zájem se probudil o českou prózu víc a do té doby jsem to brala jako knížky s tou samolepkou a znamenalo to pro mě takovou tu nepřístupnou literaturu, protože já jsem to vždycky brala jako takovou tu četbu pro dospělý a vždycky jsem se připadala jako fantasy čtenář takový v těch kategorií spíš pro mládež, takže pro mě to byl docela skok. Ale teď to sleduju hrozně ráda a právě jsem se koukala i do těch předchozích let, takže poslední rok sleduju poctivě, ale to už teda jako úplně nejpoctivěji. Tak to je super, já jsem ráda, vždycky mě nadchne, když se někdo jakoby odváží, když to jako někdo takhle komentuje, já bych vůbec jako nepochybovala o tom, že kdokoliv to může číst, ale když někdo vlastně to tak jako vidí, že jako no já nevím a pak se do toho pustí a zjistí, že to nic není. Marku, ty asi předpokládám, sleduješ Magnesii Literu dlouho, vzhledem k té profesní nějaké angažovanosti. Ale zase ne tak dlouho. Já tím, že mám vlastně vystudovanou anglistiku, tak mě nikdy česká literatura až tak moc nezajímala. Až do nějakých jako 5 let nazpět třeba. A sledoval jsem vždycky spíš poezii, protože to je třeba můj zájem a ty ostatní kategorie mě až tak moc nezajímaly, ale teď to sleduju tak nějakých 5 let víc. A vždycky si vyberu spíš ty věci, co nakonec nevyhraju. Taky se mi nedaří to úplně odhadovat.
možná je dobrá otázka následující na to, jestli vlastně, ať už teda v minulých ročnících, anebo hlavně v tom letošním, jestli vám tam někdo chybí. Zaznívají některé jména. Já osobně jsem asi v té proze až tak překvapená nebyla. Já jsem spíš čekala některé jména v dětské literatuře, v poezii nebo v publicistice, ale jestli vám někdo třeba chybí i v té proze. No já už jsem to zmiňovala, jakoby i na Instagramu hodněkrát, já prostě si myslím, že tam měly být praskliny, nevím jestli v próze nebo v debitu, ale prostě praskliny jsou knížka, která je podle mě výjimečná, teď mě docela zamrzelo, že teda nezískala Klára aspoň tu Ortenovku, že jo, protože vlastně měla jako poslední rok, kdy teda mohla získat. Takže za mě jsou to praskliny a když jsem potom nad tím přemýšlela jako dlouho, díl nebo prostě, když jsem viděla typy ostatních, tak vím, že třeba Barča zmiňovala, že jo, Zbořila, který mi chybí v poezii a já nevím, možná třeba Baletky Miřenky Čechový, taky byl zajímavý text a když bychom se podívali do nějaký mainstreamové literatury, o čemž se možná budeme bavit, jestli tam ten mainstream patří nebo ne, tak jako určitě se hodně mluvilo loni o Šikmém kostelu, že jo, tak otázka, jestli tam patří nebo ne, ale těch mainstreamovějších kousků mě určitě napad, že možná je to knížka, která třeba mohla zaznít. No přesně, jak to říkala Hanka, já jsem jako už několikrát právě na Instagramu si stěžovala, že mi tam chybí Klára Vlasáková, já jsem to brala asi jako samozřejmost, že tam bude a nevím, jestli to jako je ode mě třeba zaujatý, že já ji jako ráda i poslouchám, když mluví o knížkách, takže jsem si říkala, jako jestli to jenom není mnou, že jako adoruju Kláru Vlasákovou. Jak říkala Hani, že jsem zmiňovala právě Jonáše Zbořila a pak si myslím, že ještě hodně se i mluvilo o tom, že tam není Hájíček. Myslím si, že poprvý, já si nejsem jistá, jestli byl nominovaný po každý, ale že se jako jeho jméno vlastně neobjevilo, takže to je to. A ta Klára mě mrzí, no, to si myslím, že bys tam zasloužila být. A zajímalo by mě teda hlavně třeba proč ji nevybrali, nebo podle čeho, já vím, že třeba, že když bylo to vyhlášení, tak tam právě Petr Bílek mluvil o tom, proč ty jednotlivé knihy nevybrali, ale mě by třeba právě zajímalo i proč třeba zrovna jí tam nevybrali, protože mi přijde, že jako s Lucí Faulerovou, co se týče té literatury, toho mají docela jako společný, že to prostě hodně vyniká, to jejich psaní, tak to by mě zajímalo, no. Tak já se jenom přidám ke Kláře Vlasákové, protože ačkoliv nemám načteno ještě spoustu knih z české prózy, mám spíš takový jako základní přehled a ještě jsem z toho většinu těch knih právě nezvládla, tak když jsem dočetla Praskliny, tak jsem si řekla, že se to tam prostě musí objevit a překvapilo mě, že to tam chybělo i vzhledem k té aktuálnosti, protože to dost vystihovalo minulý rok v mnohých ohledech. A Miřenka Čechová, jako ten text byl určitě takovej klasicky literovej, nebo připadal mi obzvláštěný právě tou formou a tak, ale příběhově jsem si říkala, že kvůli tomu tam asi jako nebude. Ale taky mě to trošku mrzí, protože si myslím, že by to byla hodně zajímavá změna. Já s váma určitě souhlasím s Klárou Vlasákovou, protože to mě teda hodně překvapilo. A chybí mi tam. A ze proze mi teda docela chyběla ještě Zuzana Dostálová, To soběstačný. To je taková kniha, která úplně zapadla, mě teda přijde. A přitom jako splňuje třeba docela dost věcí, které já hledám jakoby v nějaký kvalitní literatuře. Přijde mi se škoda, že se o tom tolik nemluví. A za poezii samozřejmě toho Jonáše Zbořila bych taky zmínil. A ještě teda Kristýnu Láníkovou, ty Úvahy nad zájmeny, to mě hodně mrzí, že se to nikdo vlastně neobjevilo pořádně. Že to je poezie, která se podle mě u nás moc nepíše a možná to vysvětluje to, jak to dopadlo. Já jsem jenom vlastně chtěla ještě souhlasit s tou Kristýnou, mně vůbec nedošlo, že to vyšlo vlastně loni a to je určitě taky, no, jako sbírka, která vybočuje. A to jsem četla vlastně nedávno a to se mi hodně líbilo, takže s tím souhlasím. Ještě často je skloňovaný, pardon, často je skloňovaný ještě Elza Eid, teď jsem zapomněl samozřejmě, jak se to jmenuje. Přípravy na všechno. Ale, ano, přesně to. Ale to mi až tak asi nechybí, protože třeba Daniel Hradecký je docela podobný. Tím soběstačným je to dobrá otázka, jestli tam teda vlastně patří ty věci. Myslíte si, že by ty ceny byly vnímané nějak jinak, kdyby se tam víc objevovaly jména, které jsou prostě jako komerčně úspěšnější a nějak víc tom mainstreamu? No já si myslím, že nebo aspoň na mě ta cena dřív taky působila tak jako nepřístupně, že jsem si právě říkala, jo dobrý, tak já čtu tady ten mainstream, který jako, ne, že bych si myslela, že je něco míň nebo tak, ale prostě měla jsem pocit, že ty knihy, které jsou nominované v té Magnézii, jsou pro mě něco nedostižného.
A asi jsem neměla možná tím, jak jsem ty knihy tolik neviděla kolem sebe, neměla jsem jako ten poput je tolik číst, kdežto kdybych je víc viděla, tak bych je možná zkusila a zjistila, že to není dost tak nepřístupný. Pro mě je to asi hrozně těžký posoudit, protože já se teď vůbec neuvědomuji, jako z toho českého mainstreamu já toho nemám tolik načtenýho. Jako myslím si, že to není na škodu, když se něco takového objeví, pokud je to kvalitní text, asi jako ze všim, no. A vlastně ještě, asi Haně to zmiňovala, zmínila Annu Bolavou, tak to vlastně, že jo, to taky není nominovaná. A mě to teda úplně jako nepřekvapilo. Já mám Annu Bolavou ráda, ale myslím si, že ta její nejnovější knížka už jako nedosáhla těch kvalit těch jejich předchozích knížek. Prostě byla v něčím jiná, takže jako mě to úplně nepřekvapilo. Já jsem ji vlastně ani nečekala v těch nominacích, ale to bylo asi tím, že jsem prostě byla upnutá na tu Kláru Vlasákovou. Já, když se vrátím k tomu mainstreamu, já si myslím, že pro ty český prózy by se strašně hodila nějaká jako další kategorie, nebo ne jako vyloženě kategorie, ale že by hrozně hezky vynikly, kdyby byly dané vedle sebe próza, jaké je soběstačný. Třeba i ten Šikmý kostel, i když je to z trochu jiného soudku, tak to spadá do takové podobné čtenářské kategorie. A myslím si, že kdyby se tyhle knížky začaly objevovat v Magnézi Litere, tak by to mohlo motivovat právě lidi, kteří se jí doteď třeba spíš vyhýbali. Já si myslím, že by to bylo vnímané jinak hlavně tou kritikou. Ta Magnézia Litera má kolem sebe takový to, jako tohle je ta kvalita, kterou my tady vydáváme a čteme. A kdyby to bylo zasažené mainstreamem, tak si myslím, že by se to nelíbilo spíš těm lidem, co se v tom orientují a vyznají hodně a co právě se nějakou tou kritikou zabývají, ale myslím si, že pro normální čtenáře by to naopak mohlo být jako příjemný. Ty argumenty od té poroty jsou většinou takový, že něco tam není, protože už to má dostatečnou pozornost a nepotřebuje to pomáhat literou, což mě připadá jako tak, jakoby, ale tak chtěli jste hodnotit kvalitu, tak nelíbilo se vám to, nebo jak to je? A nebo přesně, že jakoby to nemá tu úroveň a já mám s tímhletím trochu problém, protože samozřejmě, že ty nominace jsou vždycky kompromis, i ten vítěz je kompromis nějakým způsobem, ale vlastně strašně těžko se posuzuje, jako co je lepší než co. A když se potom jakoby přesně autorky jako Soukupová nebo jako Bolavá, nebo prostě autoři jako Šindelka a já nevím kdo, Hakl tam objevujou, tak já nedokážu jakoby říct, tyhle ještě jo a tyhle už ne. Takže si myslím, že je to fakt jako hrozná hlavolamka. Možná bys, Marku, mohl na tebe vybavnu takovou otázkou, když ty jsi anglista a sleduješ hlavně tu anglicky psanou literaturu. Myslíš si, že třeba Booker se nějak hodně liší v tom, jak moc se snaží být jako přístupnej, anebo naopak objevovat nějaký texty, který by si lidi nenašli? No já bych skoro řekl, že jakoby v tom anglofonním světě tohle až tolik nerezonuje, protože to máte tak obrovskou vlastně síť čtenářů, navíc jako angličtina je takový jako všeobecný jazyk, víceméně kdo neumí ze čtenářů anglicky jako na nějaký základní úrovni, aby si přečet knížku. Bych řekl, že to není až takový problém, jako je u nás palčivě, jako celkově to procento čtenářů bude asi menší než procento anglických čtenářů. Americký čtenář si asi nepořídí knížku v češtině, aby si přečet většinou, takže tam není takový problém přežít asi a nemyslím si, že by byla tak jako existenciálně akutní otázka zviditelnit jako ty nemainstreamový v uvozovkách knížky. To asi to bude jako problém spíš jazykově, jakože historicky nějaký experimentální prozy vyhrály, ale tak třeba Booker loni vyhrál Shaggy Bane od Douglasa Stewarta. Takže docela přístupná vlastně knížka, když pomineme audioknižní verzi, která je ve skotské angličtině, což mi to docela nepřístupný. Ale ten jazyk vlastně, to je tištěné knihy, je docela přístupný. Není to nic přehnaně poetického, naopak jakoby to gro té knížky je jakoby ta přístupnost, je jako nějaká lidovost, ale zároveň jako obraznost. Ukázat, že můžeme pojednávat o těch složitých věcech jako přístupně, a zároveň krásně, což je něco, co vlastně je ta mainstreamovost. A ona, ta knížka je jako bestseller, že jo. Takže já bych řekl, že tohle není takové, jako tam se nějak podařilo prostě proniknout tady ty dvě kritéria. Máme, že jo, tu vysokou v uvozovkách literaturu a tu bestsellerovou literaturu. Což u nás je problém zatím, podle mě. To je pravda. Každopádně teda Shuggy Bane vyjde i česky, myslím, že příští rok, takže to můžeme případné diváky a divačky uklidnit, že nemusí ani objednávat zahraničí, ani pilovat angličtinu. Naštěstí se sem dostávají ty oceněné knihy poslední dobou, jako třeba Bernardine Evaristo, že jo, taky už je česky.
Takže to mě určitě těší. Ty jsi teda zmínil to, že to není nějak přehnaně jakoby poetický. Jak to teda je s tou jako poetičností nebo nějakou liričností nebo složitým jazykem? Jednak teda vidíte ho v nějaký tý nominovaný knize, pokud už jste jako do všech nakoukli nebo pokud jste nějakým způsobem na to narazili. A nebo to tam jako chybí a má to tam být? Já si na to sama úplně neumím odpovědět, protože asi neumím tak moc posoudit v momentě, kdy je to hodně lirický text, tak v tom taky nemám tolik načteno v tom stylu, abych řekla, jo, tohle je z toho nejlepší a tohle ne. Ale myslím si, že třeba určitě nějaká jako hořavová poetika by se dala jako o ní mluvit, že teda je nějaká jako zavedená a tím pádem se dá čekat, že má tu nominaci. Jak to vidíte? Mělo by to být úplně civilní nebo by tam měly být prostě poetické věci s kouzelným jazykem? Mně se hrozně líbí, když je doplněná knížka o nějaký specifický jazyk, protože to tomu dodává právě tu atmosféru i nádech. A je to hodně důležitý, ale zároveň se to nesmí být úplně s tím příběhem. Třeba u tří kapitol, tam mě se ten jazyk hrozně líbil a bylo znát, že autor s tím má bohaté zkušenosti, ale zároveň jsem nevěděla, jestli mám vnímat spíš ten jazyk a tu poetičnost, nebo to, co se tam odehrává, to, co autor popisuje. A trošku jsem s tím bojovala, takže vlastně v mě zůstaly úplně hluboký dojmy z toho, jak to bylo podané, ale zároveň jsem nevěděla, neuměla bych říct, o čem to bylo. Což úplně není špatně u těch tří kapitol, protože mě se to na tom právě líbilo. Ale třeba u Smrt holky je právě krásná to tempo, co to udává té knížce, to, jak to vlastně ocejpá a jak to je připodobněno k tomu vlaku. A zase u Sebrat klacek se mi líbilo, že to je vlastně takový prostší, ne úplně jako chudý to vůbec, ale oproti tady těm dvou knížkám mi to připadalo určitě takový míň poetický a pořád z toho krásně jako vynikla ta atmosféra. A vždycky jako záleží, s čím je to propojen. Jako, já to určitě nepotřebuju nějak jako plošně u těch knížek, ale hrozně se mi líbí, když to tam je. No, já s tím asi souhlasím s tím, co řekla Naty. Ono to je strašně těžká otázka, že jo? Protože já třeba v poslední době, co jsem četla knížky, jak to byly hlavně třeba básnické sbírky. A já celkově jako teď v poslední době vyhledávám literaturu, která je spíš jako o té atmosféře, než třeba o příběhu. Ale vím, že prostě spousta lidí to tak nevidí, že prostě pro třeba mainstreamový čtenáře je hlavní ten strhující příběh, což třeba jako já už teď jako tolik nehledám, i když je pravda, že teď, když jsem hodně četla právě ty lirické věci, tak jsem měla zase chuť se spíš jako začíst do něčeho, kde ten další, nějaká ta další vyprávěcí linka. Ale taky si myslím, jako, že to jako není nutný mít tam nějakou extrémní liričnost, protože třeba v té Smrt holce tam bych jako neřekla, že to je nějaký hodně lirický, ale ten jazyk je zase specifický jinak. A taky to vlastně tu knížku dělá výjimečnou zase jiným způsobem, takže si myslím, že ta lirika není vyloženě nutná a vlastně to ani nejde, že jo, u většiny knih. A myslím si, že ta lirika jako neudává vyloženě tu kvalitu, protože si myslím, že se třeba shodneme na tom, že existují i knížky, které se snaží být lirický, ale ve výsledku to jako třeba ani není dobrá literatura. Takže jako já vlastně, když jsem se tady zamýšlela nad tím, mezi tím, co mluvila na ty, tak vlastně jako na tu otázku ani nedokážu odpovědět, protože je složitý to podle něčeho takového posuzovat, protože vlastně, když se jako člověk řekne, co dělá tu knížku dobrou, tak to není jenom o tom jazyku specificky, i když ve spoustě děl je vlastně jako ten jazyk nějaký specifický, to, na čem se třeba staví hlavně. Ale nemyslím si, že třeba nějaká ta poetičnost je vyloženě nutná k tomu, aby ta kniha získala nějakou takovouhle cenu. No, tak já teda asi souhlasím s tím, co říkala Bára. Já vlastně ještě pořád jsem asi úplně nevybočila z té škatulky toho, že vlastně ten příběh tam jako do určitý míry potřebuju. Nemusí to být jako strhující a nemusí to na něm stát, ale právě, že jako teďkon se snažím trošku třeba do poezie a na mě je to jako v určitých chvílích ještě pořád jako, že mi tam ten příběh chybí, takže tu poezii dávám jenom jako občas. No a v těch prozaických textech se mi líbí, když se to tak hezky potká, jako. Za mě teda z těch, co jsem četla, je prostě favorit v tomhletom Hořava, protože se mi tam potkává ten zajímavý styl, zároveň ta poetičnost, ale zároveň, že tam právě nechybí nějaký do určitý míry ten příběh, ačkoliv třeba není jako stěžejní, že jo, pro tu knihu. Takže asi takhle. Ale taky si jako nemyslím, že by tam ta poetika nebo že ten text je úplně výrazně jiný než všechny ostatní texty, co vznikly, bylo jako to nejpodstatnější. Mně zároveň přijde trošku fascinující, že se tam sešlo
už těch šesti, jejich šest doufám teďka, nevynechal jsem nikoho, šesti knih, se sešla právě jakoby nějaká zajímavá práce s jazykem u všech. Já dost specifická, nedá se to asi sjednotit, ale když si vezmeme, že jo, tak Hořava je vyloženě lyrik, už jenom to, že to editoval Jan Němec, který je taky docela jako takový liricky vybroušený, a máme tam dva básníky, že jo, Petra Borkovce a Daniela Hradického. To samo o sobě taky něco vypovídá o té práci s jazykem, kterou provádí. Tam byla zajímavá ta práce už v tom jejím debutu s jazykem, což si myslím, že je docela zajímavý porovnat jakoby s tím, kam se to posunulo. Tady konkrétně mi přijde ta práce s jazykem mnohem kompaktnější, jakože dává víc smysl celkem toho románu i toho děje, což je taky zajímavý. Tady přesně jako u té Smrt holky podle mě jde krásně vidět, že nemusí být jenom ta kniha jenom o jazyku nebo jenom o příběhu, ale může to být nějaký jako synergie, která je přirozená a snadno se čte. Což je podle mě vzácný docela. Minimálně na Magnézii literu někdy to ustupuje tomu druhému. Ty příběhy, které jsou hodně odkouzlený nebo takový úplně jako schválně strohý, tak to vlastně taky může být nějaká, jako, že to může taky být nějaký prostředek. Což třeba ten Elza Ajíc oproti tomu Hradeckýmu, když jsme ho zmiňovali, tak to je jako extrémní rozdíl, že jakoby u Elzy Ajíce ta nějaká jako takový ten marazmus prostě, o kterým to je a který to jako popisuje, tak je jakoby fakt, jakože na první dobrou je tam jenom ten, jakože ta nuda, ta taková jako nějaká, nevím, rezignovanost a prostě v tom Hradeckým je to úplně jinak, že jo, tam najednou je ten obrovský nějaká taková jako potřeba prostě expresivně všechno popsat a samozřejmě, že jako já jsem jako koukala tam na hodnocení toho Hradeckého a poměrně vlastně tam ta první povídka je taková jediná vypointovaná a vlastně to lidi hodnotí spíš negativně, že jako to není potřeba, protože už to má nějaký expresivní styl a jako my nepotřebujeme tady příběh, co jako jde od A do B a prostě na konci uděláme H. Já si myslím, že ten jazyk asi v momentě, kdy je úplně civilní, tak to fakt nikoho neodradí. A vím, že když třeba byly diskuze ohledně Bernardin Evaristo a toho, že to nemá tradiční formu, ono to má skoro úplně tradiční formu, takže vlastně to spousta lidí zmiňovala. Takže já si myslím, že čím civilnější, tím méně se toho lidi bojí a tím jako víc si dovedu představit, že o to budou mít zájem a otevřou si to. Ale je pravda, že si myslím, že ani jeden z těch textů není takový, že by ta forma byla úplně nepřístupná. I když je pravda, že tři kapitoly pro mě byly místama jako hodně hutný. A musím teda říct, že Mertu jsem ještě nezbourala takzvaně. A tam je to taky takový, že tam se střídají takový překotný pasáže, kdy člověk úplně si není jistý, co sleduje. A to si myslím, že je vlastně docela jako, když tuším, že Petr A. Bílek v recenzi napsal, že jako kdekoliv to otevře, tak tam můžete začít číst a to mě vlastně vždycky spíš jako vyděsí, jako že pane bože, tak co to je za knihu. Takže nevím, jestli to máte podobně, no. Takže ty příběhy určitě jsou tam důležitý a myslím si, že forma lidi spíš děsí. No. Mně přijde, že česká Magnézia litera a ty ceny kolem toho, že to je plný takových Leonardo DiCapriu, co jakoby čekají každý další rok, jako Borkovec je nominovaný po třetí, že jo, tak uvidíme, jak to bude vypadat s Leonardo DiCaprio v tomto roce. Ale můžeme se klidně už přesunout na nějaké ty konkrétní knihy, kdybyste někdo chtěl vyzdvihnout třeba tu, která vás zaujala nejvíc a která se vám nejvíc líbila, tak o který byste chtěli mluvit? Tak to asi záleží jakoby na tom hledisku, že jestli se bavíme o osobních preferencích nebo o tom, která je právě třeba nejpřístupnější nebo jak to je? Já si myslím, že asi největší čtenářský ohlas má ta Smrt holka prostě, nebo aspoň já jsem ji nejvíc jako viděla kolem, nejvíc lidí asi četlo. Ještě možná mě docela zaráží, že i s ohledem vlastně na loňský ročník, že tam třeba není víc těch ženských, tak jakože, že tomu nějak nepodlehli nebo tak, že loni se to jako dost skloňovalo, že jo, tak letos jenom jako jedna ženská, takže si myslím, že už třeba proto je to zajímavý. I když já třeba teda, prostě není Smrt holka můj favorit, já to klidně teda řeknu takhle jako otevřeně. Já za mě prostě ten Hořava jako z těch tří textů, co já jsem četla, Smrt holku, Sebrat klacek a Hořavu, tak za mě Hořava prostě
je můj osobní favorit. A třeba Borkovcovi bych to přála přesně z toho důvodu, který si uvedla, že to je ten Leonardo DiCaprio a že prostě ten jeho přínos pro literaturu, že je nedozírnej. No a Smrt holka zase prostě je to ženská autorka, no tak nebudu zastírat, že bych jí to třeba i z toho důvodu nepřála, no. Takže, ale za mě jako favorit z těch tří, co jsem četla, je ten Hořava, no. Já vlastně ani nevím, jestli mám nějakého konkrétního favorita. Tady mám, že Borkovce, Hořavu a Faulerovou. A k těm zbylým se asi kvůli zkouškám jako nedostanu teďko před vyhlášením, tak třeba potom, protože třeba Daniela Hradeckého bych si chtěla moc přečíst. A já vím, že třeba tady právě na Titanem určitě pak poví, ta miluje Smrt holku. A vlastně my jsme byli, že jo, vlastně i Haně tam byla, myslím, na tom book clubu, který pořádá Jakub. A já vlastně teďkonc do dneška nejsem rozhodnutá, jestli se mi ta knížka líbila nebo ne. A vlastně je to jedna z mála knih, u kterých se nedokáže rozhodnout, protože vlastně, když to řeknu takhle, jako moje instagramová známá kamarádka, prostě holčina, která taky studuje bohemistiku, akorát teda v Brně, tak právě taky chtěla původně na ten book club jít a četla Smrt holku. No a my jsme si potom o Smrt holce docela psali a tý se ta knížka třeba vůbec nelíbila. Neříkala, že prostě by co se týče jako nějakých recenzí a tak úplně strhala. A to mi přišlo strašně zajímavý, že to prostě rozproudilo takovou diskuzi a myslím si, že to má hodně lidí. A já vlastně fakt jako doteď nejsem jako rozhodnutá, jestli tu knížku vlastně mám ráda nebo ne, jako když to jako analyzuju z nějakého toho jako hlediska literárního, tak je to rozhodně jako nějaký počin, který jako na české scéně asi dlouho nebyl, co se týče prostě toho jazyka i toho pojetí. To téma je tam zpracovaný hodně zajímavě, to prostě takový sebedestruktivní, úplně tam chybí nějaký put sebe záchovy té hrdince. Takže z toho hlediska je to hrozně zajímavý, vlastně i z toho jazyka. Ale já doteď nejsem jako rozhodnutá, co si o té knížce myslím úplně, jo. Nějaký svůj osobní názor. A jak říkala Hani, no, vlastně nejsou tam žádný jiný ženský autorky v téhle kategorii. A mě vlastně, já vlastně ani nevím, jestli to je třeba počtem nějak omezený, těch nominovaných knih, protože že v některých kategoriích jich je míň a v některých víc, tak si třeba říkám, jako proč tam nemůže být prostor teda třeba pro víc těch knih, kde by se jich vyšlo, zase budu opakovat Kláru, že jo, nebo i jiný jména, který se tady zmiňovaly, teď si nejsem jistá, který. Takže jako, když to řeknu takhle, tak favorita úplně nemám. Mám ráda Borkovce samozřejmě, u toho mám načteno asi nejvíc. Líbí se mi právě i ten Hořavovo styl, i když pak je třeba možný, že by se někomu mohlo zdát, že už se to tak hodně opakuje, protože je to všechno takovým stejným jako meditativním rázu. Ale mě to vůbec teda nevadí. Ale jako favorita úplně jako nemám, no. Letos pro mě byla Klára, která tam není, takže asi tak. Tak je pravda, že já jsem byla teda taky připravená fandit prasklinám, škoda, že to není možný. A já jsem četla 4 knížky, četla jsem to, co Bára a Hanka a ještě jsem četla 3 kapitoly. A 3 kapitoly mi připadají jako takovej ten typ knížky, který to pravděpodobně vyhraje, ale můj osobní favorit je Smrt holka. Prostě mě nejblíž a právě si myslím, že je taková hezky přístupná i přes ten formát. A je taková hodně zajímavá. Já jsem se v tom jako vyžívala i vzhledem k tomu tématu a je mi to takový nejbližší, ale zároveň Hořavovi a Borkovci nemůžu upřít takovou tu. Ona to není tajemnost, ale tím, že já neumím rozlišit, co je autobiografie a co není autobiografie, tak se mi to na tom taky hrozně líbí. A v tom je pro mě to tajemství těch knížek a kvůli tomu se mi líbí právě, že mají něco svýho taky. Jako, asi se mi víc líbil teda Sebrat kolosek než Mezipřistání. S tím Mezipřistáním já jsem bojovala i docela dlouho a nevím úplně proč, což je pro mě právě i ten fakt, že to nemůžu postavit do popředí těch favoritů, což mě mrzí, protože mě to teda hodně zaujalo, ale nedokážu říct, že jsem si to nějak hodně oblíbila, tak uvidím u Pálenky, jestli se ještě k Hořavovi najdu cestu. No ale asi je to ta Faulerová právě i proto, že je to ženská. Já si myslím, že jako ta jedna ženská tam je proto, aby nás to jako uklidnilo trošku, že jako jednu jsme vám dali, tak si nestěžujte, ale trošku mě to mrzí, i protože vím, že ty ženský píšou úplně stejně dobře jako muži a prostě mě mrzel ten minulý rok hodně teda. Takže doufám, já jí věřím, já věřím, že je to Faulerový.
Já bych skoro teda podotknul, že ženy kolikrát píší lépe než muži, teda aspoň tady u nás často. Bohužel to není úplně doceňovaný. Ale já teda jenom podotknu, že je hrozně zajímavý, že Matěj Hořava vlastně vyhrál 2014, tuším, Magnesii literu za tu pálenku. A tam je hodně zajímavý, že ta kniha, ta aktuální, to Mezipřistání, vlastně není až tak vidět žádný výraznější posun. To je do určitý míry se to i dost stejný události, že jo. Což teda mě osobně jako docela zklamalo a vlastně tím se pro mě Matěj Hořava tak nějak jakoby diskvalifikoval z mých očích jako favorit, ale uvidíme, no. A jinak teda s váma souhlasím, asi nemám konkrétního favorita, můj favorit byla Klára Vlasáková. Můžeme dát pán knihy cena čtenářů. Asi bychom měli, no. Mně to připadá právě trochu jako legrační, že se bavíme o tom, že tam je jenom jedna žena a vlastně jsme zmiňovali ženy, které by měly být nominovaný, a bavíme se tady o tom jakoby čtyři ženy a jeden muž. A vlastně i když jsem jako přemýšlela, koho zapojit do toho, že bychom teda ty knihy s literou propagovali, tak jakoby pokud se na nás podívá Bookscalling, tak zdravíme, ale nikdo jiný mě nenapad a Jakuba jsem zvát nechtěla, protože ten je všude. Takže je to taková jako zvláštní diskrepance, no. Každopádně já, kdybych teda měla nějak okomentovat ty knihy za sebe, tak já jsem určitě faninka Lucie Fowlerový. Jsem ráda, že získala vlastně tu cenu Evropské unie za literaturu. To si myslím, že je super. Myslím si, že tam určitě jako Klára Vlasáková patřila i proto, že jak říkám, já mám problém ty texty jako srovnat a říct, tebe je nejlepší, tebe je druhý, tebe je třetí, takže z tohohle toho důvodu bych určitě jí zvládla za něco vyměnit. Borkovce já jako mám strašně ráda, líbí se mi, že jsme z George Clooneyho české literatury udělali Leonardo DiCaprio, to vlastně omladili trochu. Ty texty se mi moc líbí, mně se i líbí, když jste naživo, protože to vždycky úplně dostane jinou polohu. Daniel Hravecký, tam jako cítím nějakou hroznou jako literární hodnotu a cítím tam to, že je básník, ale vlastně to není úplně něco, co já bych jako chtěla, když to tak hnusně řeknu, pořád dokola číst, že vlastně ty rozervaný muži to umějí napsat hrozně pěkně, ale já vlastně už trochu chci v literatuře něco jiného, jako ve svém životě, ale jakože nic proti. A je teda pravda, že to Mezipřistání je jako strašně, strašně podobný tý první knize Náladou. Já jsem vlastně pálenku četla, takže jsem si četla kapitoly před spaním a tam ještě jsou vždycky nějaký smutný scény se zvířatama, což já prostě, já vím, že to je taký kliše, ale já to si nedávám, takže jsem tak četla po kouskách a tohle je vlastně stejný případ. Ale když se bavíme o té nějaký jako současnosti a civilnosti, tak vlastně ten Ondřej Štindl to docela splňuje, protože se snaží nějak mluvit k nějakému současnému tématu a zároveň ten text není nějaký jako úplně zakouzlený. Takže vlastně mě trochu překvapilo, že jsme se všichni tak moc zaměřili na ty jakoby tři knihy hlavně, respektive teda eventuálně ještě na Hradeckýho, a ten Štindl nám z toho trochu vypadl. A přitom on se zabývá tím, co se často české literatuře vyčítá, že se o tom jako nepíše, a to jsou teda ty současné problémy. Ta Klára Vlasáková tam s ním jako chybí, že jo, protože ta vlastně toho dokázala popsat spoustu z toho, co se teďka jako děje. Takže možná bych se vás asi zeptala, jako co si myslíte, že je nějaký současný téma, o kterým se u nás prostě píše málo a který by to zasloužilo jako vyměnit za všechny ty normalizace a druhý světový války. Zase, no, omíláme tu Kláru, ona to jako hrozně trefila, že jo? Jakože ta kniha vyšla prostě přesně v ten moment, kdy měla vyjít, jako ona by samozřejmě rezonovala i tak, ale jo, asi ten pocit zmaru v té společnosti mi přijde jako téma... jako který je prostě, no, jako proč se nezaměřovat víc na tu současnost, jo, mně obecně přijde, že se prostě hodně, no, hodně jedou prostě ty druhý světové války, právě komunismus, normalizace, teď teda ta Lednická vytáhla třeba podle mě část minulosti, o který se toho moc neví, nepíše, tak to je jako dobrý, ale proč neřešit tu současnost, no, právě nějaká ta jakoby robotizace práce, ty environmentální témata si myslím, že jsou prostě na místě. A, no a právě proto tam měla být, jo? Protože ona je popsala jako všechny v jedné tenký knize a ještě prostě v super příběhu. No. Takže co na to víc říct? Ona ty témata vlastně vytáhla všechny a to je možná jeden z těch důvodů, proč se mi ta kniha tak strašně líbila, jo? Že naprosto nenásilně tam dokáže
všechny ty témata, jak, jako, o kterých by se právě mluvit mělo, mělo propojit. No, myslím si, že otázka jako genderu není taky od věci, že já vím, že dneska už jako spousta lidí nad tím ohrnuje nos, že třeba to LGBT jako je třeba hodně a kolikrát je to na sílu, ale přijde mi, že tady chybí texty, když jsi zmiňovala tu Evaristo, že jo, tak takový texty chybí prostě v Čechách, nebo já jsem na ně nenarazila teda. Jsme ještě ani nestihli to mít na sílu, my to ještě nemáme vůbec. Ještě nemáme vůbec, přesně, jo. My maximálně tak jako, že v nějaký young adult na to občas tak někdo zabrousil, já teda tu literaturu nečtu, ale tak zaznamenala jsem, že jo, Theo Adair. Jo, tak jako jo, prolítlo to kolem mě, ale já teda tyhle ty knihy nečtu, ale myslím si, že to jako má místo v té dospělácký filozofické literatuře a že to tady chybí, no. Ta druhá světová válka je potom je docela dobrý příklad, který se tady jako omílá pořád dokola. A my jsme na to měli docela dobrou debatu nedávno vlastně s mojí bývalou paní učitelkou z Gimplu, takže si to uvidí, tak taky zdravím. A já nebudu, my jsme se bavili teda o konkrétní autorce, já tady nebudu jmenovat, protože zase jako nechci tady jako třeba schazovat tu literaturu, protože to se jako nemyslím zase, jako, že bys to měl schazovat nebo tak. Ale vlastně, že tohle téma je tak jako strašně čtený. A myslím si, že nejen ve světě, ale hlavně jako v české společnosti, že jako ten mainstream se na to teďkonc hodně zaměřuje. Jsou to, že jo, prostě všechny možný příběhy z holokaustu a tak. A já samozřejmě jako mě vždycky bavila historie a jak já věřím tomu, že by se o ní mělo mluvit, už jenom jako z takového toho, že jo, jak se říká, aby se to neopakovalo. Ale myslím si, že právě spousta těch autorů to využívá k tomu, že jako ví, že je to čtený, že už je to prostě taková ta šablona pro ten úspěch. A vzhledem k tomu, jak je jako česká společnost zatím nastavená, tak si myslím, že kdyby jako někdo z těch mainstreamovějších autorů, když to zase řeknu takhle blbě, přišel s nějakým právě tím tématem toho klimatického žalu nebo nějaký rasový problémy nebo problémy menšin prostě tady v republice, což si myslím, že takové knížky tady jako zatím nejsou, které by se zaměřovaly na nějaký takovýhle jako společenský problémy a tak, tak jako úplně nevím, jak by to lidi přijali. Což samozřejmě jako já chci, aby se tady něco takového objevilo, protože to tady rozhodně chybí, stejně jako ta environmentální otázka a vlastně v podstatě všechno, co Klára do té knížky obsáhla, tak to tady právě není. No. A myslím si, že to je jednak proto, že, jak jsem říkala, je to taková jako šablona pro úspěch, ty určitý témata, který se tady pořád dokola omílají. A vlastně je potom ta poptávka, že lidi to stále čtou. A myslím si, že právě jako to nastavení té naší společnosti zatím brání tomu, aby se o těch tématech, které se třeba objevují jako v zahraničních knihách, mluvilo víc. A já doufám, že se to brzo změní, no. Třeba potom právě, jaký byl teďkon s boom s tou Klárou Vlasákovou, takže by to třeba mohlo se jako začít rozšiřovat víc. Můžu do toho možná tak vstoupit, jestli třeba vy dva nevíte takhle jako ze zákulisí. Je to tím, že se ty knihy nepíšou, anebo se jenom nevydávají. Ono je totiž krásně možný, že tyhle ty knihy vznikají, že jo, že ty témata se tam řeší. Jenom třeba ten nakladatel právě zvolí tu taktiku, to je sice zajímavý, to je sice hezký, ale prostě ta společnost na to ještě není jako úplně připravená si číst o nějakých jako transgender osobách hlavní roli a podobně. Jako to bude asi vidět možná i Marek spíš víc než já, ale můj dojem je takovej, že těch knih vzniká relativně málo a to samozřejmě není jenom tím, že by je nikdo nepsal, ale že jako ten proces od toho, že já mám jako v hlavě příběh, já chci něco zpracovat, k tomu reálně to napíšu a troufnu si ho poslat do nakladatelství, je vlastně tam je ještě spousta nějakých jako rovin nějakého jakoby v uvozovkách privilegia, jo? Že třeba, já nevím, já jako bych si myslela, že bude určitě třeba nějaká jako romská literatura, která jako se nedopracuje do té standardní nakladatelské prostě produkce, protože že jo, spousta jako nějakých strukturálních problémů, to samý se může týkat určitě i nějakých jako dalších témat, ať už je to prostě nějaká feministická literatura, která tam naštěstí jako se objevuje víc a víc, nebo nějaký třeba ty témata spojené s nějakýma LGBT identitama a osudama a tak podobně, ale já si myslím, že jsou tu nakladatelé, který naopak by potom byli i hladoví, ale asi přesně ty strukturální jako nějaký nerovnosti, když mám znít jako profi socioložka, tak prostě jako tomu stojí v cestě, no. Marku, co myslíš? Já s tebou absolutně souhlasím. Tak ono je to i v zahraničí, takhle právě o tom dost mluví
tak třeba Eduard Louis mluví o tom, že jakoby dostat se k publikaci jako člověk z chudší rodiny, to znamená ty sociální vyloučení, ještě třeba rasově odlišený, anebo sexuálně právě jako sexualitou odlišený, tak je docela dost složitý, protože jste diskriminovaní na více úrovní a tím pádem ta cesta k nějakému jako šťastnému životu z vlastní jakoby možností se vyjádřit je mnohem složitější a samozřejmě si volíte, že ty jednodušší věci, to znamená buď jako nějaká práce, která vás naplňuje, nebo třeba vizuální umění, u kterého je mnohem jednodušší se uživit než psaní, který je samo o sobě zdlouhavý, většinou za něj není tolik peněz, jako když prodáte, že jo, sochu za několik milionů a tak dále. Je to docela jako problém podle mě je spíš na straně toho, jak je nastavená společnost, než u nakladatelů nebo u lidí, co by nechtěli psát. No. To je vlastně ještě zajímavý, jestli by, když Barča zmiňovala, že jo, že mainstreamovější autoři by mohli třeba se věnovat této tématice, jestli by mohli, jako jestli by to dokázali, jo, nějaká ta otázka třeba toho ztotožnění, když se to toho člověka netýká, jestli by to vlastně působilo autenticky, nebo jestli by jsme řekli, aha, jo, tak teď začínají být moderní tady ty témata, tak ona to vzala, nebo on to vzal a to je taky takový, jako na zamyšlení. Jako v tomhle to máš určitě pravdu, ono úplně stačí, jaká byla recepce třeba únavy materiálu, což já si třeba myslím, že bylo velmi citlivě pojatý, ale jakoby není prostě Marek Šindelka Syřan a není jako uprchlík a už tak, jako spousta lidí říkala, jestli je to vlastně dost autentický, takže já si přesně myslím, že změnit se musí spíš společnost, než nějaká jako objednávka těch nakladatelů na ty knihy, no. Ale my jsme ještě nenechali vlastně na ty se vyjádřit tomu, jaký témata bych chtěla v české literatuře číst, tak jestli se toho ještě můžeš chopit. Tak ono už se tady hodně zaznělo, já jsem si nejvíc myslela, že jako že neumím říct si jako jednoznačně témata, které mi chybí, ale rozhodně tady zaznělo třeba nějaká klimatická krize a právě hodně to LGBT. A já si myslím, že v Young Adult se to odráží jedině tak, že většinou je to romance o dvou gay klucích a o coming outu. A tím to většinou končí i začíná, což je podle mě hrozná škoda, protože to není takhle plochý téma. A potom se to hodně romantizuje a holky to mají právě za takovou roztomilou záležitost, ale potom to není. A myslím si, že právě takový ten reálný pohled na to, jak to lidi fakt žijou a to zažívají, je úplně jiný a stálo by za to si ho přečíst, mně by se to moc líbilo. A vím, že teďkon vlastně má host novou edici, která se zabývá snad jako klimatem. Myslím, že Hanišové tam teď vyšla knížka a ještě jsem se teda vůbec nečetla a tak. Ale je to rozhodně zajímavý už jenom z toho pohledu, že tomu založili i tu edici. To si myslím, že je jako hezký krok a slibnej. Ale já hlavně doufám, že už se trošku vymaníme z té komfortní zóny těch rodinných trablí a vztahů, které jsou u nás hodně populární, protože mně se to líbí, mě to baví číst, ale už je to takový trošku, ne program, to se asi nedá úplně říct, ale už je to tady docela dlouho, se to drží, takže jako nějaká ta obměna by se mi líbila. Stejně tak s těma knížkama o válce, to už vidíte v knihkupectví jako osvětinský fotograf a tady ty profese vedle sebe je takový jako, jde vidět, že to lidi už prostě zjistili, že to vynáší peníze a že se toho chytli, což je podle mě zase hrozný v tom, že jako lidi si v tom teda našli nějakou zálibu a baví o tom číst, ale vznikají i příběhy, které nemusí být právě jako reální výpovědi nebo skutečný výpovědi a to tomu taky jako může uškodit, takže jako trošku ty míry, no, do toho by bylo asi fajn. A jinak už to tady asi všechno bylo zmíněno, takže já bych ráda viděla hlavně ty LGBT víc. A taky mě napadlo vlastně, já jsem četla Růže z Jericha a on je to teda trošku spíš ten mainstream, ale bylo tam hezky znázorněn uprchlictví, ale bylo to napsané krásně přístupně a zároveň to zahrnulo právě tu náladu toho, co jako jak se vám žije, když jste v cizí zemi a jste tam odkázan na sebe a taky, co se vám může vlastně stát, když se vrátíte zpátky. Jsou tam i ty trable s tím, když se vlastně někdo dostal do rukou toho státu a jak to s ním dopadlo a toho se tam bylo znázorněn vlastně přístupně, ale zároveň jako věrohodně, takže si myslím, že to byl taky dobrý pohled, takže tady to by se mi tam taky moc líbilo. A byl změněn jako rasismus, to si myslím, že to bylo úplně jako nejlepší, protože u nás to pořád nějaký lidi jako neberou moc vážně asi
A myslíš si, že to je proto, že tady je většina lidí bílých, ale to prostě není pravda, že jo? A právě už když začneme u těch Romů, tak o tom by se dalo napsat jako takových knížek a myslím si, že jejich kultura je i natolik zajímavá, aby to prostě četli lidi a aby se dozvěděli o tom, co je teda vlastně ten problém. No, jenomže prostě to tady není, takže jako těch témat je nakonec velká spousta. Ano, romský autorky vlastně relativně publikují. Já mám sborník, který se jmenuje Slunce zapadá už ráno. To moc teda doporučuju, to je stará knížka, kterou vydala knihovna Václava Havla a tam jsou právě jako jména a ty ženský jako pořád publikují, ale vlastně jako asi se ukazuje to, co říkal Marek, no, že prostě to není jen tak, že jako vás osvítí prostě ta, nějaká jako muza nebo prostě talent nebo nevím, co vy to napíšete a je to stejně jednoduchý, jako když jste, nevím, jako bohatý, vysokoškolsky vzdělaný člověk, no. Každopádně z toho, co jste říkali, tak mě to působí tím dojmem, že vlastně ty témata, které nás zajímají třeba v non-fiction nebo i v nějaký jako ne-literární podobě, tak vlastně bychom chtěli skrz ty příběhy jako číst, protože asi všichni máme dojem, že by pro nás byly přístupnější a že by byly přístupnější i pro ostatní skrz tu beletry, což to je to, proč mě vlastně beletrie zajímá, že si myslím, že nějakou tu empatii snad má šanci vyvolat, tak musíme doufat a musíme kupovat ty knihy, které nám připadají tematicky zajímavý a číst je a mluvit o nich, aby se to někam posunulo, no. Já jsem nedávno viděla video, který říkalo, že nejlepší self-help je beletrie, protože že vlastně jako nejsou nutný ty self-help knížky, protože vlastně ta beletrie řekne všechno. Tak to vlastně mě napadlo teďkonce, jak si právě říkala, že by se ty témata hodily z té non-fiction právě předat do té jako fiction. A ještě vlastně k tomu, jak Naty mluvila o tom LGBT v té young adult literatuře, tak si myslím, že právě třeba já jako young adult už hodně dlouho nečtu, takže vlastně jako nemám úplně jako přehled, o čem ty příběhy jsou, ale myslím si, že třeba i jako skrz to je ta cesta dostat tyhle ty témata jako do literatury, protože přece jenom jakoby v současné době ta mladší generace je chápavější nebo prostě jako otevřenější obecně než třeba jako rodiče, prarodiče těch právě, co čtou young adult. Takže si myslím, že jako je to i cesta, jak tohle do té literatury dostat. A to už jako, že už tam jsou jako takový nějaký ty příběhy, už jako napovídá, že toho snad přijde víc. A nebudou to jenom jako takový ty příběhy o dvou klucích a bude tam toho snad jako, bude to rozmanitější. Jo, jo, já taky v té Janky Dalt vidím takovou naději, že když tady prostě může být vypálená nenávist a když tady můžou vycházet srdcerváči, což teda jasně, to je sladoučkej románek o dvou klucích, ale mě se moc líbil, tak prostě jakože přesně, že ty témata jsou jako přirozenější a ještě teda kniha, která vlastně je Young Adult a která vyjde, doufám teda česky, tak je od Akvéke Emezy Pet, což je Young Adult knížka, která přesně podle mě výborně splňuje to, že tam hlavní hrdinka je trans, ale vlastně to jakoby není téma. Jí nikdo kvůli tomu neubližuje. To prostě je to tam jenom jako hozený, je to tam zmíněný, protože tam je nějaká její jako origin story a jako to je všechno. Takže si myslím, že určitě jsou příklady a určitě by byly i v české literatuře toho, jak se dá nějaký téma zpracovat tak, aby bylo jasný, že ten člověk měl potřebu vyprávět příběh a prostě to pro něj tematicky je důležitý a tak to spojil. A myslím si, že bychom se zase dostali k tomu, že ideální příklad je Klára Vlasáková, která nám tam chybí. Takže... Takže tak. Já teda jsem se ještě chtěla zeptat nakonec, jestli máte nějaký tip pro diváky a divačky z těch ostatních kategorií, co byste třeba chtěli vypíchnout, že vás zaujalo a četli jste to a jste rádi, že to tam je, ať už je to prostě dětská publicistika, poezie, cokoliv. Já jsem v tomhle teda trochu mimo, no. Já mám jako připravený knížky k přečtení z těch ostatních kategorií, ale přiznám se, že jsem teda ještě žádnou nečetla, takže konkrétní tip nemám. Na co se sama chystám, to já bych jako na něco nezapomněla. Mám připravený Chmurdálie za překlad, Uranovu debit roku a Pravý úhel vlastně z debitu roku. Já bych za sebe doporučila právě ten Pravý úhel, ten jsem četla, ten je v debitu, právě ta básnická sbírka, to je podle mě skvělá. A byla jsem právě hrozně ráda, že se tam objevila. A potom třeba z kategorie poezie, tak se mi líbily, jo, Skromná místa nespaní, já to mám tady, jo. Od Ivety Schanfeldový. To mi přišlo hodně jako zajímavý. A pak jsem četla právě i ty ostatní. Ještě jsem nečetla tu zápisky z Garsonky, takže to jako nemůžu posoudit, která knížka z té kategorie je nejlepší, ale zatím je to prostě za mě teda Schanfeldová. A mám rozečtenou ještě
krabičku zápalek za překlad, ale to jako mě úplně zase tak jako nezaujalo, no. A tak já jsem toho teda neměla čas moc číst, ale jsou tam určitě knížky, které mě zaujaly už jenom proto, že se tam objevily. A jedna z nich je právě Uranova, kterou jsem i četla. A to je knížka, která je kombinací vlastně nějakého humornějšího stylu psaní, příběhu, který je z části založený na historii a z části se rozjíždí do úplně jako science fiction, jo, to prostě je úplně takový pro mě bylo hrozně jako zajímavý, když jsem se dozvěděla, že tam právě je. A myslím si, že to je knížka, která se může najít cestu k hodně čtenářům právě proto, že je široce zabraná těma různýma prvkama, ale zároveň to není úplně překombinované, takže si myslím, že má šanci si najít něco jako u každého. A mně se líbila, protože to bylo prostě takový správně ujetý a ten Jáchymov tam byl fakt super vykreslený. Jako když to srovnám s tím, jak byl psaný zbytek té knížky a jak švihlej byl ten příběh, tak je to hrozně hezký kontrast. To se mi moc líbilo a jinak právě nemám moc srovnání, ale Uranova mě překvapila už jenom tím, že tam byla. Takže si myslím, že dokáže překvapit i tím, co jako obsahuje. Já se připojím k všeobecný chvále na pravý úhel a doporučuji všem čtenářům. Myslím si, že Alžběta Luňáčková je hlas, který by neměl zapadnout. Pro mě bylo takovým zajímavým momentem to, že vlastně za nakladatelský čin je nominovaný Fra nakladatelství, protože Fra je pro mě úplně dokonalý příklad toho, že já jsem se vždycky těch knih jako trochu bála, protože prostě jsem měla dojem, že to bude jako příliš vysoká literatura na mě a že jako, jestli si tam něco najdu a cokoliv jsem od nich vzala do ruky, tak vlastně bylo jako dobrý a přístupný a tak dál. Asi s výjimkou Rolanda Barthe, ten mi dal trochu zabrat, ale tak to není jakoby beletrie, to je nějaká, Marek se na mě mračí, to je nějaká jako trošku vyšší dívčí pro mě a myslím si, že i hodně lidí nadchlo, že je nominovaná Nina Špitálníková, která se vlastně tomu tématu té Koreje věnuje dlouhodobě a taky určitě, co se týče nějaký jako non-fiction, nebo ona teda v publicistice, se tuším, tak to si myslím, že je super, že se tam jako objevila a že teda tam posiluje ty počty těch žen aspoň mimo tu prozaickou kategorii. Možná by to mohla uzavřít takhle na ty, protože je z nás nejmladší a myslím si, že je nejlepší příklad toho, že jakoby na to není nikdy brzo a že prostě si s tom každý může najít svoje. Tak já bych určitě chtěla motivovat ke čtení těchto knížek, protože bát se jich je zbytečný a i když ten respekt tam jako může pomoct k tomu, že se nenecháte hned odradit a hned vás to prostě jako nezaskočí, že s tím jako trošku počítáte, při nejhorším prostě to bude jako hůř napsan nebo těžší, ale většinou to tak není a většinou to skrývá příběhy, které jsou pro vás úplně pochopitelné. Já jsem před rokem četla nejvíc Janky Delta fantasy věcí a právě asi v polovině roku jsem si řekla, že se do toho chci konečně pustit trošku víc. A byla jsem hrozně příjemně překvapená tím, jak moc mě to zaujalo a tím, jak moc jsem si v tom i našla to svoje. Já jsem si právě myslela, že mě to ještě nebude bavit, protože jsem chtěla využít jako toho, že mě 19, že mě ještě baví fantasy a tak, ale nakonec jsem hrozně ráda, že jsem se toho nebála a čtu to teď moc ráda, protože to pro mě má asi jako v mnoha ohledech větší hodnotu a jsou to pro mě i takový větší jistoty nakonec, než právě ten můj komfortní žánr. Takže se toho nebojte. A nebojte se ani toho, že byste kvůli tomu přestali číst fantasy. Já čtu fantasy pořád. Janky Dal teda ne, protože bohužel tu kategorii vymysleli, až když už jsem na ní byla stará, ale jakoby fantastiku určitě jo, takže si myslím, že je to prostě pro každýho. Já teda možná dodám, jako klidně dodám. No dodej! Na jednom nočním stolku vedle sebe toho zmiňovaného Rolanda Barthe a pak Lauru Dýnovou a k tomu Srdce rváče, takže myslím si, že jde všechno jako kombinovat. Neexistuje vysoká a nízká literatura, důležitý je číst. No, já bych asi jenom chtěla říct, že když jsem byla mladší, tak jsem žila v takové představě, že jako současná česká literatura není dobrá. No a pak jsem prostě v průběhu let začala hodně načítat ty český současný autory a vlastně v poslední době je to vlastně většina mýho čtení, když bych teda jako měla teď číst hodně věcí do školy, ale tak jako to nevadí. A vlastně i díky tomu Fra, který si zmiňovala ty Baru, tak já se furt jako dostávám hloubš a objevuju nový autory a vlastně furt mě to překvapuje a jsem z toho nadšená, takže určitě jako jak říkala Naty, ať se toho lidi nebojí, protože si myslím, že jako objeví to, co nečekali potom.
Hanko, jak to máš ty? Čteš pořád i thrillery, i tu českou? No, ani ne. Já jsem měla takový jako proces, že jeli no, thrillery, detektivky a pak jsem nějak začala jako přesedlávat nejenom na českou, ale i nějakou současnou světovou a asi možná ten rozdíl je v tom, že jak člověk jako stárne, tak nebo aspoň já mám rozhodně na čtení méně času, tak se asi snažím si třeba ty tituly trošku pečlivěji vybírat a proto jsem ráda, že vznikají projekty, jako je tenhle, který může právě pomoct, protože pořád cítím hroznou propast mezi takovou tou jako odbornou knižní veřejností, řekněme, a právě třeba náma bookstagramerama, že tam jako dochází prostě k ohrnování nosu, co si bude, prostě dochází, jo. Ale myslím si, že často je to proto, že ty bookstagrameři prostě jsme normální lidi, co čtou ty knížky, které jsou vidět a možná, že kdyby právě někdo mi dřív ukázal že ty, jako řekněme, kvalitnější knížky nebo ty tituly, jako který tu pozornost by potřebovali, takže jsem s touhle cestou třeba začala dřív, jo, ale jela jsem prostě takový to klasický, co jsem viděla v metru, co jsem viděla na Instagramu a až v poslední době zjišťuju, nebo v poslední době, řekněme v posledních třeba 3 letech, zjišťuju, že taky existuje FRA, že existují nějaký právě takový, jako, řekněme, hodnotnější tituly, jo, i když já to třeba jako nepoužívám moc ráda. Takže já myslím, že ta propagace knih tady tou civilní cestou je to správný a že ty lidi skrz to můžou objevit něco, o čem vůbec nevěděli, protože prostě nestudent bohemistiky na tyhle tituly prostě nenarazí, jo, když neposlouchá podcasty nebo fakt jako aktivně to někde nehledá po internetu, tak na tyhle tituly nemá šanci narazit, takže proto jsem ráda za Magnézii literu, že to může jako zpřístupnit, ale proto jsem ráda třeba i za projekty, jako jsou tohle, protože když ty knížky budou vidět třeba na tom Instagramu, tak určitě si najdou mnohem širší čtenářstvo. Já samozřejmě souhlasím. Myslím, že to bylo vlastně docela hezký závěrečný slovo. Moc děkuju, myslím si, že to všem může dokázat, že ta literatura je přístupná, že si v ní každý dokáže najít to svoje a že to zároveň neznamená, že když začnete číst literaturu nějakou, tak nějakou jinou musíte opustit, protože prostě všechno je to super a hlavně číst. Tak moc díky.